tiskové konferenci po skončení utkání HC ČSOB pojištěna Pardubice HC Vervalitino s výsledkem 3-4 po samostatných nájezdech. Vítám zde oba trenéry a o hodnocení zápasu bych poprosil trenéra hostí pana Vladimíra Jeřábka. Tak já to zhodnotím krátce. Kdyby mi někdo řekl před zápasem, že si odvezeme dva body z Pardubic, tak bych byl rád, bych tomu moc. My, v jaký jsme sestavě a v jak to pytlíkujeme v té obraně, tak každý bod pro nás je dobrý. Dneska jsme v Pardubicích urvali dva, když jsme prodávali po dvou třetinách 3-2. Ale myslím si, že ta remíza byla zasloužená, že jsme měli i dost gólovek, měli jsme trestní střílení a že to přišlo, až na konci. To klobouk dolů před klukama, že vydrželi až do konce a ten gól tam potom přišel. No. Nájezdy jsou loterie, jsem rád, že to vyšlo. Od před tím převedeným výkonem, co kluci udělali, klobouk dolů, kompletně celým z toho. Děkuji. Pavel Hinek, trenér HC ČSOB Pojištěna Pardubice. Dobrý večer, tak mi se utkání bude hodnotit těžko, protože nebo těžko si budou hledat slova, protože jsme nepodali dobrý výkon a hned v první minutě jsme inkasovali gól do prázdný, po špatný rozehrávce. V té první třetině jsme to dokázali otočit v přesilovkách a pak na začátku druhé třetiny jsme měli minutu a půl, 5-3 a to byl jeden z těch zlomových momentů, kdy jsme mohli odskočit a trochu se uklidnit a tam jsme prostě to nedokázali využít. Soupeř tam srovnal vyhozenýho puku a ten druhý gol hodně laciné a my jsme dokázali odpovědět Alešem Hemským. I když jsme si říkali, že do té poslední třetiny nepůjdeme bránit výsledek, tak tam aktivita v útočném pásmu z naší strany byla malá a až to vyvrcholilo dvě minuty do konce, jak říkal kolega, tím drsným střílením, jako tam stojíme 1-2-2, 1-4 a najednou nám hráč jede sám na bránu, to se prostě jakovýhle mužstvu nemůže stát a dlouhá powerplay. Jednou jsme to tam měli na skórování, ale prostě 9 vteřin do konce, my ten puk musíme ne nikam šťouchat, ale musíme ho tam zašlapovat a vznikla situace, kdy tam z rohu šli 2-3 a stejně nám dají góla, tak to nevím, co k tomu mám říct, jo, protože to je prostě, to jsou ty chyby a ty góly, které nás stráží a pak nájezdí to už loterie. Díky. Dotazy novinářů. No tak Kuba Kindl, zdravotní důvody, má zranění, uvidíme, jestli bude na páteční zápas a Vašíček byl připravený jako sedmý bek a teď poslední dva zápasy nehrál, protože předtím ty výkony nebyly adekvátní.